To budeme jak ten Jupede, už mi tak já, to v hlavu řežou. Pálí ta červená, teď se to rozjelo. Jo, mlíko, to vlastně to můžeš používat místo mlíka. S ním je to komplikované, on to má geneticky dané, on už to má jako po otci vlastně, tady toto zdědil. Martin už nemůže mluvit. Počkej, co? Snad to nepálí, prosím tě. Asi bych to neměl říkat, jak má s tím problémy, no. Ale... Já jsem přes med. Pak to pálí. A to by to dojímá trošku, co? To vyprávění. Jeden je podnikatel, developer a muzikant. Druhý je youtuber, podnikatel a bývalý člen nejsledovanější dvojice na českém YouTube Viral Brothers. Dohromady je svedl box, reality show a pálivá omáčka Hot B. Dnes přišli svou odolnost otestovat Martin Kuchař a Čeněk Stýblo. Kluci, já vás tady vítám. Hned moje první klasická otázka. Jak jste na tom s pálivým jídlem? Nevím, kdo začne. Já mám plechovou hubu. Máš plechovou hubu, jo? Protože rád jezdím do Thajska a tam jím veškeré ty jejich jako stupnice a miluju to. Vůbec ničeho se nebojím, musím říct. I když možná to... Takže? možná jsem přestřelil a teda nevím, jestli... Takže odpadneš jako první, jo? Jo, asi jo. Možná machruju. Ne, fakt jako pálivé mám rád, ale... Může se stát, že bude něco tak palivého, že to třeba nesnesu. Ale tak jako. Martine, co ty? Budeš brečet? Já úplně takový superman nejsem, takže já si budu brečet. Budeš brečet, jo? No tak to uvidíme, tak rovnou pojďme tady do prvního chodu, to je jenom takový pozdrav, jako. Tohle nepálí, ne? Ne, tohle je jenom takový pozdrav. Mimochodem byl závitek. Nemka, si znáte, že jo? Moc dobrý. já jsem to poznal. Řekli kluci z Nemnemu, moc dobrý. Dobrý start. Hele, Čeňku, tebe asi zná každý, takže já bych možná začal představením tady Martina. Co teda vlastně všechno děláš, kdyby ses představil jako lidem, co tě třeba neznají? To vždycky... Že to děláš hodně. To se s oblibou toho vždycky chopí moje žena. Je tady? Není, co? Ne, není tady, takže já jsem začínal v podstatě jako muzikant. To jsem zjistil, že je strašně pěkný koníček, ale jako na živení, ne že by jako nejdou ty peníze, ale že jako když musíš hrát, protože my jsme vlastně když jsem ještě studoval univerzitu, jsme hrávali 4x týdně, a když musíš 4x týdně hrát, tak jsem jako zjistil, že bych fakt nechtěl, jo? Že když jako takhle si jdu zahrát jednou za 14 dní, tak je to pro mě daleko, jako si to víc užiju, než když mě prostě někdo nadiktuje a teď musíš na podcast a vůbec se ti třeba nechce a musíš. Takže od hraní jsem se pak přesunul, otevřel jsem si počítačovou firmu, to byly takové ty brzké roky, ještě jsem si to vlastně studoval, no a pak se to nějakým způsobem nabalovalo a prostě teď nevím kam dřív, no. No, a teď spolu máte takový projekt, že jo? A jak to u vás funguje, když spolu spolupracujete? Kdo je kdo? Jako, kdo je krk a kdo je hlava? Tak já jsem ten, co ráno vstane a vymýšlí věci. Jo, ráno vstanu, začnu meditovat a vymýšlím, co by se dalo tak jako zrovna udělat. Martin mezi tím, než já vstanu v 11, tak on už má všecko vyřízené. Jako jo. Obvolané, zařízené, vyrobené. Prostě úplně všechno a pak si jenom zavoláme. Jenom, ty jsi řekl, já ráno vstanu a pak si řekl, že Martin, jak vstanu v 11, tak on už má, no, když vstáváš v 11. My to máme trošičku posunout, jak kdyby jiné časové pásma, jo? Jo. Takže Čeněk bydlí v Praze, takže... jo, tady se vstává. Já většinou kolem jako 11. už mám 4 zmeškané hovory od lidí, kteří se potřebují spojit s Čeňkem a rozhodnout nějaké věci. Říkám, vydržte, on se určitě už brzo probudí. Je to tak, on mě drží jako v těch mezích a jako v těch mantinelech a ten exekutor takzvaný, který to dokáže prostě udělat. No. Ty jsi ta vize, jako jo. No, já vidím do budoucnosti, co se stane s Bitcoinem, jak teďka spadlo, jsem tušil. Jo, to stušil, takže jsi to prodal zavčasu, jo, a teď budeš zpátky nakupovat. No, ne. A ještě, když se třeba, nebo jak byste řekli, že jsou vaše silné stránky a slabé, což jste teď tak jako trošku řekli vlastně, ale je tam ještě něco jako... Možná toho druhého vždycky, víš. Jo, tak Čeňková slabá stránka, jasná. Tak Čeňková slabá stránka je jako nedotahování věcí a taková časová laxnost k úkolům.
Martin je alkoholik, no. Prostě. K tomu se ještě dostane. Třeba natáčíme, ale jako i přes den už si dává pivo, prostě pak to nedotočíme a tak, no. Jako, asi bych to neměl říkat, jako má s tím problémy, ale... Ještě pohoda, ne? Jo. Takové rozbruslení. Tak, a ty jsi to vlastně teďka nakousal, já bych ještě chvilku se tady zdržel u Sedla, což je teda Čeňkův tvůj kamarád z šatny. A ty sám to řekl, že může za tvůj alkoholismus. Můžeš to trošku rozvést? Řeknu, vím. Sedlo se... S ním je to komplikované, on to má geneticky dané, on už to má jako po otci vlastně, tady toto zdědil, tu náklonnost k alkoholu. A my to jako v rodině taky máme jako poměrně zakořeněno a vůbec jako v Kopřivnici je to taková jako běžná vlastnost. No a to jsem chtěl říct, protože my jsme tady jako v Valaši, protože já jsem ze Vsetína. Ty jsi tady... ze Vsetína? No, já jsem ze Vsetína. Neznáš Milana Mlčáka? Řeče, my se na Vsetíně všichni neznáme. Ne. Zuzka tady, naše ředitelka je z Rožnova, Šup je z Valašských klobuk, takže my jsme taková... Takže my jsme doma tady vlastně. Takže my jsme doma. Valaši. Jestli chcete Slivovicu... Já jsem přinesl, takže jako... Jo, tak, tak si pak dáme. Takže tam je to jako to. Jo, tak... Jak ty to máš s alkoholem, Čeňku, třeba? Já jako mám vynikající vztah k alkoholu. Občas je teda v poslední době už mám horší, jakože si dám třeba i 3 piva a pak mi 3 dny bolí hlava. Ale... Ze 3 piv? No někdy, ale nevím, co to je, co se to děje se mnou, mám prostě takové nějaké těžké období, že to... ale kdysi jsem zvládal toho hodně, jako taky na vysoké škole, třeba 4 dny v kuse, 5 dnů. Pak jsem teda jako... 5 dnů si pil ty 3 piva třeba. Ne, to ne, to víc ještě, ale potom, no, pak jsem prostě se klasicky vykašlal ve třeťáku na školu a chtěl jsem se chvilku věnovat jako profesionální alkoholu, ale to prostě... Jako, nevyšlo ta kariéra, jak to, co? Velká konkurence nebo? Velká konkurence, zvlášť u nás v Kopřivnici na Valašsku a tak. Ne, ale jako v pohodě. Mám rád jako alkohol, ale čím dál méně, jako už snáším ty následné dny a nechci prostě jako pak třeba strávit dny jako proležením, jo, ale třeba v posteli a tak, jako s bolením hlavy, ale dříve jsem to zvládal jako lépe. No. Ale a máte to taky, já už mývám někdy 3denní kocovinu, jakože druhý den jako jsem nepoužitelný, pak a ještě 2 dny to jako tak dojíždí, než se vrátím. No já už hlavně třeba nevydržím 2 dny. To už pít. Je pro mě naprosto jako nemyslitelné, jo, to prostě to si nepamatuju. To jako nepamatuju to jako s tím alkoholem špatné slovo, ale to už nevím, kdy bych to jako vydržel. Jako s tím věkem to rapidně klesá tady ta výdrž. Jo. No ale takže ale krom alkoholu jste dokázali taky něco spolu vytvořit, že jo? A to je jednak tady tenhle produkt a druhá teda reality show Miliony nebo bankrot, nebo teďka to má nový název, to nevím, jestli jsi s ním přišel, Ranec nebo Sranec, že jo? To je takový alternativní. Ano, název. Alternativní. Já bych ho nejradši jako fakt dal do toho titulku, protože lidem se to líbí. Je skvělý, no, jenže kdybych to tam dal, tak znáš YouTube, tam prostě, když dáš slovo Sranec, tak by ti to hnedka jako už zastavili a tak, no. Takže je to škoda. Jak to mám občas zmíním nenápadně, a to ten YouTube algoritmus jako úplně nechytí. Zatím si toho nevšimli, jo? No, ne. No, ale kdo s tím přišel? S tím si přišel asi ty s tím nápadem na... Sranec nebo Sranec. Jo, no, jako čistě myslíš ten název nebo celý ten jako myslím projekt? Celý ten koncept. Celý ten koncept, to jsem přišel já, no. Já jsem jako měl to v hlavě už strašně dlouho, nějak třeba několik 5-6 let, ale furt jsem hledal nějaký jako správný produkt a furt nebyla ta správná doba nějak, jako pořád jsme ještě předtím měli Viral Brothers a furt jsme něco dělali. Až pak jsem si říkal, že bych chtěl zkusit i něco jako třeba i hmotného vytvořit, nebo něco, co má nějaký smysl, než jenom nějaké prostě nesmysly, pranky a takové věci dělat a prostě zkusit i nějakou jako podnikatelskou, třeba podnikatelský projekt a zároveň jsem si říkal, že bych to chtěl spojit tak, abych třeba namotivoval nějaké lidi, kteří nejsou úplně rozhodlí, chtěli podnikat, ale potřebují ten poslední takový ten krůček, jako to posunutí k tomu, aby to vyzkoušeli. A proto jsme vzali vlastně, přišel jsem tady s tímhle nápadem, že bychom vytvořili palivovou omáčku a hledal, první jsem si myslel, že to udělám sám, pak jsem zjistil, že to sám neudělám, protože jsem byl jako v tomhle úplně neschopný a trošku jsem se přicucil na schopného člověka a myslím si, že to docela jako rezonuje ve spoustě lidí, jsem zjistil, až jsem překvapený, jsem si říkal, to může zapadnout, může to mít 5000 zhlédnutí, ale fakt jsem překvapený, včera jsme chodili po Praze s Lenkou a prostě lidi mě neustále zastavují a ptají se na to a hrozně je to baví, takže... Už se ptají na Hodbí, neptají se už na Erika, jo, jako kde je Erika, tak? No, ptají se mě na Bitcoin a na Hodbí. Jo.
pro děcka. Je. Počkej, počkej. Můžete říct to, i to, co nepálí? No můžeš, jasně, můžeme to sníst. Bylo v rámce platu, tak. Mně to přijde málo, tak já si to zaliju tam naší extra hod, jo. Jestli to nevadí tady. No to pak upoštujem, to se nebojí, to uvidíme, jestli je to extra hot. A vlastně teď bych se chtěl pobavit o tomhle. Jo, já jsem to teďka sněl. Tak v dalším kole. Další. A teď bych se o tom chtěl pobavit. My vlastně máme tady náš, vy jste vlastně trošku konkurence našeho omáčkáře, že jo, kdo nám dělá naše pálivé omáčky, Zachy. Ale já jsem se s ním bavil a on říkal, že konkurence je zdravá, no. Takže s tím nemá problém. Kluci, co byste mohli říct teda o tom hotbí? Tohle je extra hot, ano. Palivý med, jo, to je tak zvláštní kombinace, že vlastně obě dvě jsou jako přírodní super potraviny, med a chili, dohromady prostě, málo kdo to spojil, že? Ze začátku jsme si říkali, že jsme s tím vypustili. To je tak banální, že ti lidi nás prostě s tím pošlou do říti. No já jsem si říkal, není to jako málo tam toho, ano, chceš tam ještě něco přidat? Jako... Je tam, samozřejmě je tam ještě trošičku. Ale to je genialita. To je genialita toho produktu, jo. Je prostě v tom, že tam je jenom med a chili. Jo, je tam trošičku ještě teda jablečného octu, ale to je jenom takové na dodochucení, to je fakt jako malinké procentičko. Ale to, že, protože každý zkusil med, každý zkusil chili, ale dohromady, když jsem se ptal ze začátku, tak prostě 99% to neskusil. A ve chvíli, kdy to vyzkoušela, tak zjistili, že to, ta kombinace strašně moc funguje. Ta první dvě sekundy sladké a potom přijde ta pálivost krásně, protože ona každá funguje na jiném části jazyku, takže to má jako fakt společně jako dohromady. To jídlo, kdo vyzkoušel, ať už je to pizza nebo cokoliv, tak to fakt jako dokáže dochutit každé jídlo. Tak... No já jsem byl samozřejmě úplný skeptik. Mm-hmm. Já jsem říkal, med, chili, to se zbláznil, pojďme udělat něco pořádného, že pojďme něco postavit, nebo jo, pojďme udělat prostě nějaký lepší produkt než med a chili. Pak jsme to navařili jsme nějaké testy, objednali jsme nějaké chili, nějaké medy. Vyzkoušel jsem to a ten průběh je u každého stejný. Každý ti řekne, kdo to nezná, řeknete, ale blbost, to prostě med a chili, když to nevyzkouší. Pak jsem si to začal dávat do kapučína, pak jsem si to začal dávat i do presa, pak jsem si to začal dávat na všechno a skončil jsem u toho, že jenom tak jdeš a skončila u toho spousta lidí, že jenom tak jdeš a stříkneš si to normálně jako do pusy, když máš chuť na sladké. Jakože takhle, jo. Fakt, jo. A to dělá to fakt spousta lidí, normálně si to samotné stříkne do pusy, protože má chuť na sladké, tím saturuješ tu potřebu na to sladké, že je tam ten med a pak ti to začne pálit. A tebe přijde ta chuť na to sladké. To pak o koštu. Ale kolik to má vůbec šu tohle? Ta extra hot teda? To má kolik teďka? Navšet jsme to dělali, máme standardní verzi, ta je z Viri Viri nebo z Piri Piri, podle toho jestli z Ázie nebo z Jižní Ameriky. Tam je to, myslím, kolem 100 000 SHU. Mm-hmm. A teďka tu extra hot jsme dělali s habanérem, to má do 350 000, ale že jak teda odrůda. Mm-hmm. Či to už by mohlo trošku pálit. Ale jako to byl strašně velký, tady to, co se ty ptáš, tak samozřejmě lidi, co mají rádi chili, my jsme to museli vyvážit, protože tam je samozřejmě to riziko, že když to někomu dáš, tak první, co ti řekne lidi, kteří mají rádi chili a nosí si takové ty skumavečky a sypou si to všude, tak ti řeknou, to nepálí. Jo? Ale pak máš spoustu lidí, kteří by si to dali, ale nemají rádi až tak pálivé a chcou si opravdu to jídlo jenom dochutit, takže jsme museli jako opatrně vyvažovat mezi tím, jakou tu pálivost zvolit, kolik těch SHU vlastně optimální pro ty lidi. Takže nakonec jsme skončili na piri piri pro ten standard a habanero děláme na to extra hot. Mm-hmm. Ale já jsem se díval vlastně na nějaké reakce a vy máte převážně jako pozitivní, ale jako tu a tam se najde nějaký hejter. Jak třeba jako pracujete s tím, když vám to někdo hejtuje, že to je, tam jsem viděl, nejčastější je teda, že to je jenom med a chili, pak, že to je prostě jenom sladké, nebo že tam je jako jenom ocet. Jak vůbec pracujete s tím, když někdo má prostě na to negativní jako reakci? To jsme právě řešili a já jsem teďka se díval na, jak to má, ten Leoš Mareš dělal takovou tu show doma v tom baráku, ten koncert, prodával ty staré lístky. Staré songy, nebo něco takového. A teď jsem se schválně díval na to, jak tam naskakují ty reakce, oni tam naskakují se zpožděním a jsou samé pozitivní. Jo? Mm-hmm. A pak, když se podíváš ale někde, kde se o tom jako lidi baví, tak je tam poměrně hodně, a já mám jako Leoše Mareše rád, o tom to jako není. Jo? Ale pak se podíváš někam bokem a tam zjistíš, jako, že je hodně lidí, kterým se to třeba jako fakt hodně nelíbí, ale ty jejich komentáře se na ten oficiální profil nedostanou. Takže to byla jako moje podnikatelská cesta, říkám, ty negativní komentáře pojďme mazat, protože to jako nabourává. Čeněk je takový poctivý youtuber. On jako když špatně zainvestuje, on první, co udělá, on se o to podělí s fanouškama. Takže on říkal, já nebudu mazat, prostě já mám za sebou jako nějakou historii, já nebudu mazat negativní komentáře, takže on tam ty negativní komentáře nechává, pokud nejsou vulgární, pokud ti furt někdo píše dokola
a vidíš, jo, že to je fakt jenom, že tam není žádný obsah, tak za ten jeden díl třeba 2-3 komentáře smaže. Ale drtivou většinu komentářů nechává a píšeme tam do vysvětlení a necháváme to běžet. To je mi sympatické, já taky nemažu negativní výstup, ať si každý říká, co chce. Já vím, že na ten produkt to může mít negativní to, ale pokud to není trolling vyloženě někdo jako ale z Ruska. Ale teď jsme začali jako spolupráci s borcem, který je úplná špička jako na internetovou propagaci. Mm-hmm. Jo, dělá třeba Vasky, ty boty mm-hmm. ve Zlíně, to asi zviděl, už to něko, jako, že se spotkal s tím na internetu. A ten třeba v doporučení má, jako, aby jsme ty komentáře u těch reklamy, když budou negativní, aby jsme mazali. Zatím se to jako nespustili, ale máme to květnu spouštět, tak s tím se bude muset nějak poprat. No. A já hlavně, tak já tu historii moji, že Viral Brothers, prostě kontroverzní věci strašně, tak já bych celý prostě ještě dneska bych domazával ty špatné komentáře, jo. Takže já prostě, já jsem se tak nějak naučil jako hnedka první dva roky s tím žít a prostě beru to jako, že lepší špatný komentář, že to vyvolá nějakou reakci, než žádnou, to, že prostě, než tam i nemít žádné komentáře, tak to je super, že to někoho tak naštve třeba, nebo tě tak nemá rád, že ti tam prostě veme ty svoje 10 sekund nebo 15 a prostě udělá si tu radost, aby tě sundali. A ještě teda k těm hejtům, nebo nejvíc, nebo takhle, jak to říct, vy máte vlastně, jedete tu reality show, že jo? A teď jste udělali takový klip. No, tak to jsem myslel, že vynecháme. To nemůžem, já jsem na to narazil a to mě velice zaujalo. Kdo přišel s tím nápadem a jak jste s výsledkem jako spokojeni, nespokojeni? Jako s nápadem jsem asi přišel, já myslím, protože to bylo vlastně i když, jak jsme začínali Viral Brothers, tak jako jsme věděli, že songy obecně jako jsou, jako, když se trefí, tak jsou hodně virální, když ne, tak je to průser a to jsme taky za kariéru hodněkrát jako zjistili. A doba se změnila? Doba se, ale ne, jak, možná jsem zamrzl v té době, že já. Doba zůstala, se posunula, já jsem tam zůstal. Ne, no, jako, ono by to bylo dobré, já myslím, že to bylo jako dobré, ten rapper je dobrý, jako, ale každý nemá rád rap, jo, je to prostě kontroverzní taky věc, rap má, jako, já nevím, kolik může mít fanoušku, 30% lidí a my tam máme zase jinou sortu lidí. Ten text byl trošičku samozřejmě dělaný taky kontroverzně, když jsme udělali ten rapový song, a my znamená, žereme hotby a zdraví vegani, žereme bučky a takové, jo, takže už to muselo naštvat jednu skupinu lidí a bylo to takové, jako, možná jsme neodhadli, já nevím, no. Ty jsi k tomu takový diplomatický, Martin, ne, možná jsme neodhadli, ty jsi neodhadl? Ne, já jsem k tomu tak jako optimisticky nebyl, ale zase jsem si říkal, jo, bude sranda, aspoň si natočíme pořádný klip a jako musím říct, že ti kluci, co to točili, byli fakt profíci a tady těch hejtů bylo fakt hodně. A já jsem zpočátku tomu nakloněný nebyl, ale mě se to ve finále líbilo. Mě se to strašně užilo. Vy jste tam měli teda, jestli jsem dobře zachytil, nějaký problém z zahraničí nebo snad nějaké žaloby nebo něco? Ne, v zahraničí totiž. Jak to bylo? My jsme si objednali agenturu, která jako řekla, jo, my vám to všechno zařídíme, nachystáme. Kluci šikovní, fakt můžu doporučit, jo, byl tam i ten režisér, byl fantastický, Němec, co žije v Čechách. Všechno udělali suprově, ale potom tam ty holky tančily na tom baru a oni tak tančili jako v těch nátilničcích a to byly hezké nátilničky. A to byly dobré scény, jak se to v jednu ráno začalo točit, tak jako nám spadly brady. Ale pak se právě nelíbilo té restauraci, které jsme to točili, že jsou tam podhalené a teď v té písnice jsou nějaké 2-3 slova, které nejsou úplně slušné. A začali nám vypisovat, jako, že jako to ten žrout masa třeba. No, já nevím, co tam je. Falafel pojebaný. No falafel, to jste si hodně odvážili. Takže tohle, ale my jsme říkali, sorry, my s tím nemáme společného, máte určitě nějaké smlouvy, tak jsme zavolali té agentuře. Myslím, že to tam i na pár dní jsme to stáhli, aby nebyly nějaké problémy. A pak jsme to zase vrátili, když se zjistilo, že jako smlouva nic takového neobsahovala. A majitel vychladl, on to psal v emocích, že nás jako zažaluje možná a tak, no ale jako v klidu, dopadlo to dobře. No, místo falafelu jste tam dali tofu a bylo to v pořádku. Ano, ano. Tak to krásně jsme to. Tak teď půjdeme do dalšího chodu a já teda s dovolením ochutnám tu vaši. Jo. To má být extra spicy teda, jo? Je to extra hot, ano, ano. Ale tak pro tebe, který to máš dvakrát denně tady, dál, tak buď si to stříkneš takhle do pusy. Tak já si to jen tak stříknu. Dal jsem si fest. V začátku by to mělo být ta sladká a postupně se jako takové do toho ovocně dostávat do. Kluci, cítím med, chili a trošku octa. Tak to jsme správně. Ale
Jako, nepálí to úplně, ale... Strahot, no, musíme přidat. Ale nemůžem, já bych nemůžem, přidal. Nemůžem, to nemůžem, to by lidi nezvládli, jako už tohle. Ale tohle bych řekl, že je tak jako... Standard? Letmo spicy a extra hot, to bych teda, to bych přidal, kuci. Tak? No, tak, ale takhle, já jsem trošku postižený taky tím, ale... Chceš nám, chceš říct s náma do biznesu, že bychom udělali extra hot kubelík show? Style? Ty už máš vlastně, ty už máš biznis. Já už mám, to pak dostanete, jo, to pak mi řekněte, co je víc hot. Ale já bych jenom, já bych trošku přitlačil, ty, ale... To už jako, jakože, jako nevlezeš se už do toho, i do toho... nadprůměrného jako průměru těch, co mají rádi pálivé, už se nevlezeš. Ale musíš brát, že ty jsi extrém v tomhle. Jako jo, já jsem. Punchmaker, plechová huba, 100%, takže tobě to nic nedělá, ale normální jako smrtelník. Jako jsou lidi, co tohle nezvládnou. Jako věřím, že pro normálního smrtelníka to asi je. Ty tady přišel náš vrchní omáčkář. Zdravím. To nemáš nic, jako tak jíš to dvakrát denně třeba, tak nemáš to žádné jako následky? Zatím snad ne, následky jsou druhý den, když ale, to jde ven. Ale vůně nebo jako čích? Zatím ne, jenom si myslím, že jsem tak trošku debilnější, ale to může být věkem. No, to mám taky, no, ale myslím, že to s čili to nesouvisí. Není, jo. Dám to. Tady v té vaše čili omáčce prostě chybí met. Ale mě tam vůbec nechybí, ale nerad bych zabíhal do konkurenční války. Ale ty se taky musíš cítit dobře, ne? Po tom kapsajcinu. Jako ale já jsem úplně v pohodě, akorát když si toho dáš moc, tak se z toho trošku sjedeš. Mě to pálí, no. Jako když toho máš fakt hodně, třeba přes několik milionů v sobě, tak už máš takové veselé stavy. A náš kamarád UPD, ten jednou taky jako se pokoušel, ten si dokonce natáčel a že si vyzkoušel na tu jednu z těch nejpálivějších. A on byl snad 3 dny z toho úplně v laufu. Myslel si, že mu někdo odsekl kus lebky a začal mu tam ještě sypat něco do toho, že mu úplně hlava začala jako hořet a byl z toho několik dní jako toho, no, v laufu. Nebyla to houbička, byla to paprička. U něho nevím, no, možná. Hele, kluci, já mám teďka takovou moji pravidelnou rubriku, která se jmenuje Co tě sere. A tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Kdo začne? Martin, já musím se rozmyslet. Mě sere prezidenta COVID. Prezidenta COVID, pojďme do toho. Teďka vlastně my, když to točíme, tak je to den po tom, co pronesl svůj velký státnický projev na obranu naší vlasti. Co bys k tomu řekl? Zapšklý stařík, nebo jak se u nás řekne, no to asi je nepublikovatelné. Jo, je to tak... Ale můžeme říct, jako říkat, je kokot. Je to úplný kokot. No. Takže tak nějak, jako, sice se s tom na tom nezhodnu, jako s mojí maminkou, ta už dvakrát volila, i přes, to byly vždycky rodinné hádky. Jako mě nevadí ani ty názory, já vím, že názory můžou být různé, můžeme si o nich jako, můžeme to jako probírat, můžeme mít různé názory na ty věci, ale už to urážení té moderátorky, co tam jako předvedl, to jsou věci, víš, takové jako, taková chybějící galantnost od prezidenta, byste to očekával, je to prostě, má to představovat i nějaké hodnoty, není to jenom fyzický člověk, tak to mě strašně zklamalo, to mě mrzí. Mně tam třeba se líbilo, jak byla ta mapka, jak vlastně ti prezidenti zemí, kdo se postavili za Česko, tak celá Evropa, kdo se nepostavil, jediný náš prezident, tak to bylo hezké. Ale to, jako to nějak nespochybnuju, já ty informace nemám a vím, že ta doba je divoká a informace můžou být jakékoliv. Může to opravdu třeba i být nějaké soupeření, jo? Jako to vůbec nemůžu hodnotit, protože ty informace nemám a vím, jak ten tisk s tím umí nakládat, nebo jak to umí prostě ty zájmové skupiny ovlivňovat, ale jenom o tu slušnost nebo o nějaké to směřování celkové, když už něco ten, jako řekne, ten stát jako takový, tak přece nemůže jiná služka toho státu jít takhle proti tomu, nebo a ještě tak jako nekulturně. Tak Čeňku, jak to vnímáš ty třeba toho, když už jsme to načali? No, já to vnímám tak, že teď jsme přišli o 50% fanoušku, protože 50% bylo Zemana. Takže já bych chtěl říct, že já mám rád Zemana. Tak to nevím. To vždycky lepší mrkou, víš, to dělá ten biznis. Takže jsme pokryli teďka. Ale je pravda, že stylařsky zapadáš k tomu Milošovi jako tematicky. To jsou 80%. Takže máme 100% pokrytých. Ne, já jsem začal praktikovat teďka od nového roku to, že jsem přestal sledovat média a můžu doporučit úplně všem. To je, protože kůra. Protože já nevím ani, co se dělá, jenom co důležité mi lidi řeknou, ale ani nevím tady tyhle kauzy nebo ne, jako něco, akorát z doslechu, jo.
A myslím si, že prostě lidský mozek není na to, aby, když si bude sledovat to zpráv denně, aby prostě střebával, protože obecně negativní věci jako média tlačí, protože na to se nejvíce kliká. A tak jsem si řekl, že to prostě sledovat nebudu je podporovat tady tyhle věci. A tak žiju trošičku jako mimo tady tohle, mediální svět, a je mi daleko lépe. Takže vůbec nevím, jako, co se úplně přesně děje, ale jako... Asi cajk. To máš pravdu, to já jsem si jednu dobu taky jako odstřih úplně od všeho. To bylo nejšťastnější doba mojeho života. Prostě já jsem, na jak dlouho? Ale já jsem jel na rok do Itálie a tam jsem se úplně byl v horách, prostě bez internetu, bez telefonu, bez peněz, jenom jsem tam tak jako to. A za práci, to bylo, to jsem byl úplně nejšťastnější. Pak jsem se vrátil do civilizace, to bylo kruté. Jo. A já to teda, dá se to fungovat, já jsem už jako půl roku teďka neotevřel, od nového roku jsem neotevřel Seznam, jako. Takže vůbec nevím, jako nevyhledávám zprávy občas na Twitteru, něco na mě vykoukne, když něco lajkne, ale musím říct, že to je taky jako velmi šťastné období, když tyhle věci vůbec neřešíš. Že... Tohle už se asi rozjede. Jo, ale radši si dáš Jo, dáš si, abys to zmírnil, jo. Chápu. Tady pak necháme i těm dalším hostům nějaké lahvičky. Funguje to, jo, to vlastně to můžeš používat místo mlíka. A to už se do nás naváží. No? Dej nám tu vašeho máčku a ti uděláme recenzi taky. Jo. Mlíka pak připravuje, jestli máme. Jo. To byste vlastně mohli okoštovat, kuci, to by mě fakt zajímalo, jak vám to chutná. Tak to pak to dáme. No jestli to dáme potom, tak už nebudete cítit nic. Ale... Tohle taky? No to je na závěr. Lidi, zmrznul úsměv. Pokud to nedáš, nejdeš domů. Tak, to tady budeš pracovat pro Šupiho. Za trest. Hele, kluci, já mám teď takové jako psychoanalytické otázky. Kdyby vás někdo oslovil, že chce být váš učedník, co byste ho naučili jako první? Učedník v čem? Jako v obecně? Že bych chtěl se naučit to, co umíte vy. Martin už nemůže mluvit. Počkej, co? Snad to nepálí, prosím tě. Můžeme si tak jako přátelský rýpat, ne? On si nedal hodby a pálí ho to. No, jako takže to zmírně. Trošičku nám jako kazí značku, protože lidi si myslí, že my jako přestočili, dokážeme... Já jsem přes met. No. Tak mluv, Popřemýšlejte si ohledně toho učedníka, protože tím, jak budeš přemýšlet na něčím jiným, tím zapomeneš na to, jak tě strašně pálí. Ano, zároveň ti rovnou řeknu i druhou půlku té pravdy, že čím víc budeš mluvit, tím víc to bude pálit. Tak začni, Šenku, ty. Učedníka, jo? Ještě jednou ta otázka, že Kdybyste měli učedníka, aha, tak co bys ho naučil jako první? Jako co je podstatné podle tebe, aby ten člověk věděl? V biznisu, jo? Nebo... Obecně. Jak obecně chceš? Na světě. Chce to být druhý Čeněk Stýblo. Já myslím si, že je důležité, strašně moc je důležité, jako být sám sebou, že není důležité být druhý někdo, nesnažit se být druhý někdo, protože každý má, už to, že jsme se narodili, včera jsem zrovna slyšel video nějaké, jo. Už to, že se vůbec narodil na světě, tak malá šance, že 4 miliardy let prostě to jelo, ta DNA prostě se předávala. To, že se narodil, je tak malá šance, jak kdyby populace třeba Irska vzala kostku v jednu chvíli a hodila a všichni hodili šestku. Až takhle je to prostě malá šance. Jako, se stalo, myslím, minulou středu. Tak to, že se narodil, takže ale každý se narodí do nějaké jako situace, má nějaké vlastnosti, jsou věci, co ho baví, nebaví. A tak jako myslím si, že by neměl se snažit jako úplně zapadat do té společnosti, nicméně by měl rozvíjet ty své věci, které ho... Ty taky tak dýcháš těžce už, jako zatěsnaj to... A to by to dojímá trošku, to vyprávění. Dojímá. Ty Irové, no. A takže myslím si, že by měl, když by chtěl být Čeněk... Ne, obecně si myslím, že by měl být každý sám jako sebou a dělat věci, které ho jako baví, zajímají a rozvíjet ty. A nejlépe třeba já, když jsem začínal s videama, nebo proč jako si myslím, že jsme v tom byli nějakou dobu úspěšní, protože jsem se začal věnovat něčemu, co byla jako moje obsese, takzvaná, jako že jsem nemohl myslet na nic jiného, než jak vytvořit nové video, lepší video. A prostě já jsem 24 hodin nad tím jenom přemýšlel večer, když jsem usínal, tak jsem si představoval, jak udělám další video. Každý má něco takového, co ho prostě táhne, jenom se zatím jako to v sobě neobjevil, neprojevil, nebo neodhodlal se jít zatím. Jo? Spousta lidí prostě, já taky předtím jsem dělal, nevím, vysokou školu, tam jsem zjistil, že mě to nebaví, postupně jsem odpalkovával věci, které mě nebaví, až potom jsem si vlastně řekl, teď mě baví tady tohle dělat prostě
pičoviny. A chtěl bych být za to placený. Všichni mi tenkrát, jako když jsem to říkal kámošovi na výšce, tenkrát jako říkal, já bych chtěl dělat pičoviny a být za to placený. Jo? On právník studoval, magor, ne, vole. To nejde, takové. A pak po letech mi viděl, jak tady tyhle, my děláme tady tyhle nesmysly, sype nám to jako prase. A relativně jako vůči lidem, kteří prostě dělají normálně od rána od 9 do 6 nějakou práci. A jde to, no. Takže já jsem zjistil, že tohle chci prostě dělat, nějaké blbosti a být za to placený. Ono se mi to podařilo a nějak jsem tu cestu našel. Jo. Takže každému bych doporučil, že něco má a že se nemá bát jako zkusit prostě život. Je tak krátký, jak jsem říkal, je tak malá šance, že si tady. Jednou všichni umřeme, tak prostě vůbec, jako, že se ti něco nepovede, nejít za tím je prostě strašný jako nesmysl. Takže jako objevit v sobě to, co ho prostě láká dělat a zkusit najít nějaký průsečík toho, aby ti to ještě vydělávalo a to. Já vidím toho desetiletého kluka, jak teď přijde za tou maminkou. Maminko, já chci dělat pičoviny a brát za to peníze. No, facku mu dá a tam půjdeš, pan půjdeš do továrny. Už se na toho stýbla nedívej. Martine? No já z pohledu, já jsem vlastně už říkal, v té naší reality show, když to jako trošku přetočím na podnikání, tak ve finále je to malinko podobné. Všichni lidi uvažují, hodně lidí nám i psalo, jak se stát bohatým. Já jsem měl i spolužáky, oni si četli takové ty knížky, první milion, první miliarda, jak být úspěšný, bla, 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 bla. Já myslím, že to je úplně špatná cesta. Člověk by, když něco chce dělat, tak se napřed musí soustředit na to, aby v tom byl fakt dobrý, aby to bylo něco, čemu rozumí, s čím může těm ostatním lidem pomoct. A ty peníze přijdou až sekundárně tady s tím, že nemůže jít do nějakého podnikání s tím, že chce vydělat peníze, ale měl by jít do nějakého podnikání s tím, že chce něco dělat. Něco dělat a chce to dělat z nějakého důvodu. Buď mu to jde, má na to talent, nebo má na to nějaké dobré vstupy, nebo chce to někam posunout. A když půjde s tímhletím cílem, tak najednou to ani to jako se nezamyslí, že ani to nezjistí, že ono tě to pohltí a ty za 3 roky zjistíš, že máš prostě spoustu vydělaných peněz a máš krásně fungující firmu a baví tě to. Jo? To si myslím, že je důležité, že takové to opravdu i vždycky kupte si moji knížku, druhá zdarma, nebo jak to je, teďka i na tom, před těma videama nám to tam vždycky skáče ten maník, jo, to si úplně nemyslím. No tak, to jsem právě teď, jak si řekl tu první miliardu, tak to mě napadlo, to jsem měl připravené. Ale jak vnímáte tady ty borce, a on není jeden, že to je Dominik Kovář se snad jmenuje, jak vydělat svoji první miliardu, má tu knížku? Teď to točí v garáži na telefon, tak si říkám takhle. Tady ty reklamy. Mark, jak to tam je, ten, co to říká na začátku? Když se dívám na vaši marketing, když se půjdete pokoušet o marketing, tak s největší pravděpodobností to bude blamáž. To tam říká ten, jako, myslím, že ten, no já nevím, jak se na to dívám. Prostě asi, podle mě nejvíce lidí zbohatne na tom, na knížkách, jak zbohatnout, jo. Než na tom, jako, že by ti řekli... Jo, ti lidi, oni jsou bohatí, ale protože prodali lidem návody, jak zbohatnout, na které může jako, tak moc lidí jako nezbohatne. Jo, promiň, jenom teď jsi mi na jednu reklamu jsi mi připomněl. Ta mě tak fakt pobavila, že tam seděl borec někde na nábřeží nebo na sedačce takové. Říká, jsem majitel marketingové firmy. Možná jste o ní neslyšeli. Říká, to je jako... jako když jste řečil marketinga ve firmě, který jste neslyšeli, to nevím, jestli je dobrý marketing. Jo, to se říká i hrdci. Když se po 30 musíš představovat někomu, tak asi... Tak to není dobrá volba kariéry. Čeká tady tohle a já teda předtím, ještě vám můžu tady, to nám zasponzorovali Kanaker, to je proti tomu, aby vám to nebylo pak blbě v žaludku. Jakože ne, že by bylo, ale pomáhá to zažívání, kdybyste chtěli na já tu kapku. Já poprosím. Jo, chceš? Tak jestli mi to dáš tady na tu pálivou. Na tu pálivou, a to je která? To je ta růžová, tady jako ta oranžová. Ta oranžová, jo. No, děkuju. Chceš, nechceš? Já jsem v pohodě. Jo? Tak já si to dám. Tak já zkusím taky tamto. A co to teda má? CBD? Jo? Ale to je CBDčko. To je CBDčko, tak se ale... lépe bude spát dneska v noci. Ale to je kost tam? Aha, to už je žebírko. Aha, Myslím, že jako CBD kapky jsme dali moc hezky. Ne, to nepálí, ne, tady to. Ale to možná, že blbě. Když nevím. Já tam mám takové podezření vzadu. Za chvilku až. Ale tak pojďme do té druhé rovnou, když už to máme, co? No, nevím, pokud pálí, tak stejně do ní musíme, pokud ne, tak... Ne, ona pálí, jako my děláme, že ne. Nebo ty jsi nedostal. Pálí ta červená. Teď se to rozjelo.
Vy jste si už dali, vy už nevíte, ale já ještě vím. Ale Martine, ty jsi vlastně jsi politik, že jo, dalo by se říct. Politik? Ano, jsi v ODS, že jo. Já jsem tu ještě nikoho z ODS neměl, tak bych se tě s dovolením zeptal, třeba, co říkáš teďka na vyloučení Pavla Novotného z ODS? Já jsem historicky v ODS, ale poslední dvě volby se mi nevolil. Že už tam možná nebudeš. Už to, jako to jedno, jo. Nevolil, protože... Počkej, a to mi dovysvětli teda s dovolením, jestli se můžu zeptat. On neplatil příspěvky, no řekni to. Mně jakože ty ekonomické věci, to mi všechno sedí. Mm-hmm. Jo, ale to směřování, vyjádření směrem k Evropské unii, k přijetí eura, jo, to jejich politikaření, to je mi nesympatické, prostě nepřijde mi to jako, teď trošku je to lepší s tím Fialou, než to bylo předtím. Mm. A takže tyto volby se možná budu rozmýšlet, ale... Jakože bys to šoupnul zpátky. Tak víš jak, jakože lidi říkají, jako hodně říkají, jako mezi mýma známýma říkají Piráti, to jsou prostě jako novodobí komunisti a tak, ale já zase říkám, ta doba se mění, jo? Naše děti už to uvidí jinak, já vím, že Piráti prosazují nějaké věci, které se ti můžou zdát divné, ale když se podíváš do Evropy, v Barceloně, když máš volnou nemovitost, tak ti do ní nastěhují nájemníky. Město tě tam prostě nastěhuje a dá ti za to nějakou pevnou částku. V Berlíně se nemůžou stavit rodinné domy v těch částech, kde vládnou zelení, protože je to neekonomické, neekologické bydlení a říká to konec konců i Okamura, ten architekt z Liberce, ten bratr od toho špatného. Jo. Jo? Takže dobrý Okamura. Jo, a nebo že teď jsou, nebo se mluví o tom, že se zdaní, když letíš na Maledivy, vyprodukuješ 950 kg oxidu uhličitého, ale 1% lidí, které lítá, tak vyprodukuje 99% toho oxidu uhličitého, jo? Protože spotřebuje 99% těch letů. Tak je potom férové, že prostě tady tyhle ty lidi nějakým způsobem omezíš, protože ta planeta je jenom jedna. Jo? A to jsou v podstatě podobné myšlenky, které třeba mají jako Piráti a podnikatelé v mé generaci a trošku starší označují za komunisty, ale já si myslím, že to je prostě jenom nějaký jako posun názorový, který ta planeta stejně bude muset udělat. No. A tím jako neříkám, že Piráti. Jo? Jako... Čoče, snášíš to líp než Štěněk, se mi zdá. Co? To já to snáším dobře. No, jo? Ale je to příjemné. No ale jak ty to máš třeba jako tady s tímhle jako ODSK, Piráti tady, nechci říct, abys řekl, koho volíš, jo, ale víš tak jako názorově. Já si myslím, že Piráti jsou mladí komunisti. Jsi tady tenhle názor, jo? Ne, tak jako já nesouhlasím s těma jako zdaněním druhé nemovitosti a tady těmahle věcma určitě ne, tak ještě jako bitcoiner, tak to je obecně, to je spíš jako libertariáni, to tam... Ať si každý vlastní, co chce a nemáš mu jako do toho mluvit. A navíc si myslím, že bytová otázka je problém toho, že nemáme udržitelé hodnoty nějakého relevantního, jako peníze, protože ti ztrácí hodnotu. A lidi, co vydělají nějaké peníze, kupují 5, 6, 7 bytů. Proč? Oni bydlí v jednom, ve dvou maximálně, ale blokují tady tohle, protože ví, že kdyby si nechali peníze na účtu, tak si radši koupí byt. A to... kazí tu bytovou politiku, ne to, že máš druhou nemovitost, to je prostě to lidi dělají ti bohatí kvůli tomu, že prostě nechtějí a jim ztrácejí peníze jako hodnotu a oni bohatnou a inflace a tak dále, jo, takže já si myslím, že by měli se spíš zaměřit na to, aby jsme měli takzvané sound money, jako ty tvrdé peníze a ve chvíli tady tyhle věci by se jako vyřešily. Ty byty jsou tak drahé jenom kvůli tomu, kdy to jsou 4 zdi, jo, to je prostě pár korun to stojí a stojí tady v Praze 10, 12, 15 milionů, nesmysl. To je kvůli tomu, že jsou prostě levné peníze, lidi si na to půjčují, zadlužují se na 30 let a tak dále, takže ta bytová otázka třeba by se dala vyřešit jako tvrdýma penězma. Mm-hmm. Říkám příjemnou smrt. Na zdraví. A už nebudeme říkat potom, ne? To už... Pak ještě budou právě nějaké otázky. Jo. Myslím, že nekaž tu kapičku. Jak dlouho to žvíkáš, nebo polikáš hned? Hele, čím líp to rozžvíkáš, tak tím víc tě to bude pálit teď, ale míň, když to půjde ven. Když to polkneš hned, tak to nepálí tolik teď, ale pak to bude to pálit. Tohle tam můžu jít zlítit. Ty jsi to sně? Ještě ne. Jsi to vychutnáváš, že?
Příjemné to je, ne? Kuci. Já debil jsem si to tam ještě vymáčil. Pivo má stejný efekt. Pivo má horší, mléko je lepší. Pivo bys právě jako neměl pít, protože tam jsou ty bublinky, ale já už jsem nějaký zvyklý. Já to budu mít jak ten UPD, už mi tak já, tu hlavu řežou. Jsi vzpomněl na toho kamaráda, co? Já to pěkně nechám, protože lidi rádi vidí trpět jiné lidi, víš. Tak. No, no tak jako na ty, jak jsi byl tvrdák, tak podle mě nic moc, kamaráde. To mám hereckou školu, to hraju. Ale hraješ to dobře, čověče. To bude na Oscara. Já bych ti to věřil. Jak děláš ty oči, čověče, že je máš tak... Já mám cibuli, víš, tady v tom kapesníku jsem si dal. Se mám ještě co učit. Kluci, já tady mám vlastně dvě témata, ale už nám zbývá teďka čas jenom na jedno a to druhé probereme na Patreonu. Takže Viral Brothers nebo Svoboda slova? Co z toho byste vybrali teď? Svoboda slova. Svoboda slova, OK. Viral Brothers, tomu nemám co říct. Já jsem to chtěl vlastně navázat přes tu ODSku původně první na toho Klause. Kdy mě by zajímalo, jak to třeba vy vnímáte, kdy on říká teda věci jako prapodivné, ale že byl, nebo označování tady za dezinformátory. Když někdo říká jakoby jiný názor, než je třeba většinový to. Víš, ještě možná jako víc než tady toto, mi vadí, ono to s tou svobodou slova souvisí. Já si myslím, že o mě nemůže nikdo jako tvrdit, že jsem třeba rasista. Ale já nechápu, proč jako se věci nenazývají pravými jmény, proč je zakázané mluvit o, jenom vůbec uvažovat o věcech. V 70. letech se zkoumalo v sociologii a dělali se nějaké srovnávací studie, jestli náhodou by to nemohlo být, že ti černoši prostě líp běhají a líp skáčou. Mně přijde, že by to fakt tak jako mohlo být, když se dívám na basketbal, jo? Ale dneska je nekorektní takovéhle studie jako vůbec vést, anebo studie o tom, jestli náhodou Indům a třeba Evropanům zase nejde líp matematika, jo, než jako jiným rasám, protože ty rasy žili na té země kouli jako různě a tím pádem měli nějaké různé to vývojové stádium, museli jako jiné věci, museli jít jinak, jo. A tohle to jsou podle mě věci, o kterých dneska už se téměř ani nemůžeme bavit, nemůžeme je, jenom je nemůžeme ani diskutovat, ani se o nich nemůžeme bavit. A to mi třeba vadí, jo, že to, jako to by mělo být, protože podle mě ta diskuze by měla být plná, aby jsme opravdu se dozvěděli, co je pravda a co není pravda. A teďka v rámci nějaké pseudokorektnosti, a to nebylo, jo, není to jenom o té rase, jako těch témat je spousta, sexualita, další věci, nevím, proč se o tom jako nebavit. Jak to vnímáš ty, Čeňku? No já si myslím, že by měly být kvóty na všechno. V NBA by mělo hrát 70% bělochů, tak jak je to ve společnosti. Ne, já si myslím, že by tam mělo hrát 70% bělošských žen, protože ty tam chybí. Ano, ty tam taky nejsou zastoupeny a tak dále. No tak jako ta politická korektnost mi taky sere jako pěkně. Jako že se opravdu, že v rámci toho, ať se nikomu jako neublíží, aby se někdo náhodou neurazil, tak se prostě opravdu nenazývají věci pravými jmény a to mi jako štve, že to a pak je to takové absurdní věci se dějou, jako opravdu, že mi se třeba i nelíbí, že proč by měly být kvóty jako na Oscary, že musí být určitý počet černochů, určitý počet žen a tak dále. Já si myslím, že by to mělo být podle toho, jak je to dobré. Sice je to subjektivní, ale v NBA nebo v NFL taky prostě tam nedají bělocha kvůli tomu, ale protože ti černoši prostě jsou v tom sportu lepší, tak hrajou prostě 80% jich tam hraje a to je podle mě správně. Mělo by to být podle toho, co kdo umí, na co je kdo dobrý. To je, když by potom tak jako moderátory třeba do televizi taky vyberou Borhiovou kozatou blondýnu s modrýma očima a nebudou tam dávat prostě holku, která prostě není až tak atraktivní a je to podle toho, takže ne že nějaký kvóty na něco. No a je tam Ray, takže je to všechno v pořádku. Já si myslím, že Češi nejsou jako rasisti nějak jako vůbec, že se jim to předsahuje, kdy předhazuje. Ray mají všichni rádi, neznám moc lidí, co by nemělo rádo Ray, jako Ratenga vyhrál, superstar vyhrál, Horvát, Cigán. Jako, dal mu většina lidí hlasy. Já myslím, že to je prostě, když je někdo dobrý, tak mu tak jeden z nejúspěšnějších českých reperů, hiphoperů, Ben Kristoval, že? Tak dále, no, taky. Tak dále. No, ještě, taky. Ještě jeden nejlepší, ten, počkej, co? Rytmus? Ne. Tady taky z Prahy takový, on měl tu kamelu, hrál s těma muzikantama chvilku, s tím harmonikářem a huslistou.
takový šikovný kluk to byl strašně. Jmenuji Joška Černý. Ne, jak se jmenoval, tyjo. Laco Deji. Čiže to nevím vůbec. Ne, taky ten, mladý kluk. Ten notoricky známý, teď si nemůžu vzpomenout. Byl strašně, strašně, dokonce on potom učil děti rapovat i ve studiu Kamarád. Gypsy? Ten Gypsy CZ, jo, strašně sympatický borec třeba. Jo. A já jsem v Olomouci hrával, protože já jsem hrál v cymbálce, jsme čtyřikrát týdně hrávali v baru, v restauraci, hrával jsem s cigánama. Za mě prostě oni to mají od narození, že jsou na tu muziku a na ten rytmus a na všechno, a to jsme se bavili i s Alim, co jsme točili, jo. Prostě oni jsou vynikající, ale nemůžeš se o tom v podstatě jako v korektní společnosti ani bavit, protože to je vyčlenivé. To je nekorektní. I když je chválíš a to tam no, uměl... Já myslím, že chválit se může, ale nesmí říkat negativní stránky jako obecně. Ale tam u toho Radka Bangy mě zaujalo jedno, že on nějak kritizoval jako Romy, že tu část, ale která nemaká a která prostě jako bere dávky. Řekl, že prostě to nějaké ošklivé věci o nich. A byl rasista? A normálně Bílý ho začal říkat, že to nemůže jako říkat. To jako oni za to nemůžou. Tak říkám, když už ani jako Rom nebo Cigán nemůže vlastním etniku prohlašovat. Jim prostě to nevadí, když Cigán, jo? My s těmi muzikantama, oni sami si říkají Cigáni, oni vlastně neví, proč by jsme je měli nazývat jako Romy. No. Nebo tak aspoň by to říkali. Tak. A ještě by mě zajímalo, jak vidíte budoucnost tady v tomhle trendu? Protože já když si, mě to trošku děsí, protože když si vezmu, v jakém stavu společnosti jsme byli před 5 nebo před 10 lety, když bych si to kružítkem takhle převedl, kde můžeme být za 5 nebo za 10 let, tak ta trajektorie mi přijde trošku jako nebezpečná v tomhle. Já myslím, že se dá podívat jako hezky na Ameriku a obecně západní Evropu, tam jsou trošičku popředu v tomhle. Tady myslím, že ještě máme, jakže jako tím, jak jsme uprostřed, tak myslím, že tady v Česku máme hodně jako zdravý selský rozum furt a tady tyhle nesmysly jako klekání před zápasama a tak, jako to lidi tady jako, víš, jak slaví to vyčítají nebo českému národnímu týmu, když si nepokleknou, ale to, že tam prostě řeší jako BLM, jakože to jsou jejich problémy, oni po staletí prostě národy zotročovali, my jsme tady jako ve střední Evropě naopak byli vždycky bytí, nikoho jsme nikdy neměli žádnou kolonii a proč oni po nás chcou nyní jako se cítit jako provinile, jo, tak tady tyhle věci. Bod číslo jedna a bod číslo dvě za mě, co vůbec nezaznívá, že to je jako jedna organizace, to znamená, že ty jako nemusíš vdávat tím, že poklekneš jako tomu problému, ale té organizaci, jako no. že prostě nechceš se poklonit nebo pokleknout, jako, jo, což mě přijde teda taky. Ještě jedna věc k tomu, jo. BLM, to je podle mě jako taky trošičku, jako oni jsou trochu jako rasisti, oni si říká, že jako bílý rasismus mít nemůže, to si myslím, že jako není pravda úplně, jako obráceně, že černoši nemůžou být rasisti, já si myslím, že jsou taky, jako spousta z nich je, kteří nesnáší bílé, nesnáší prostě Aziaty, jde to vidět i teďka, jako co se děje, ten, jako nějaké násilí na Aziatech tam, tak v Americe a tak dále, ale obecně jako to Black Lives Matter, jo, to nikdo neříká, že samozřejmě, že záleží na černých životech, ale mi se nelíbí třeba, jak tady v Evropě už to řeší, jenom americké, na amerických černých životech záleží to, že jsou ještě otroci v Libii a vůbec to nějaké černochy v Africe. Mm. To vůbec nikdo neřeší. Oni, jako tady Češi, řeší, nebo obecně Evropa, Black Lives Matter, ale v Americe. Tam, že máš jako otroka jako v Libii černocha dneska, to tady nikdo nikoho neslyší, že jako říct. Takže to je skutečnosti ABLV. Asi, takhle mi to přijde, takhle ta společnost jako trošičku jako vymletá, v tom přijde. Ale zase tady jako k té xenofobii, já třeba vůbec jako nemám nic proti homosexuálům, lesbám, ale strašně se mi líbilo, včera mi to říkala kamarádka, nějak jsme na to narazili, a říkala, v nejmenované vesnici je hospoda, kterou mají dva gejové, a nazvali ji teplárna. Jo? A její 70-letý tatínek chodí každou neděli do teplárny, protože tam se o něho postarají, oni mu to pivo tak výborně natočí, ještě mu k tomu dají čipsy a oříšky, a je to geniální, že ti lidi to ještě takhle nazvali, protože jako jsou prostě lidi jenom dobří a špatní, žádní jako jiní nejsou. A takže jako za mě jako jsou prostě příklady, že to může pěkně fungovat. A to pivo má studené? Má studené. Mě napadlo pár věcí, aby to pivo mohli oteplit, ale tam budeme zamykat. Kluci, moje poslední dvě otázky. První, co byste vzkázali hejtrům obecně? Lidem, co hejtujou cokoliv, co uděláš. Kde je červené světýlko? Tady je červené světýlko. Hejtři, máme vás rádi. Hezky. Reverzní psychologie. Hejtři celého světa, spojte se.
OK. A poslední, co byste naopak vzkázali lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako vy? Vydržet. No, že já si myslím, že je důležité si uvědomit, že ta přímka jako od toho nápadu po zrealizování toho snu není jako rovnoměrná, ale že ta cesta vede tak dolů, tak, a že je to má strašně jako překážek, ale že nejhezčí na tom je stejně jako to překonávání těch překážek a potom jako až ve chvíli, kdy dosáhneš ten cíl. Spousta lidí je prostě se narodí do bohaté rodiny a mají nešťastný život, protože prostě se narodí v luxusu a daleko lepší podle mě jako být chudý, narodit se jako chudý a propracovat se k tomu bohatství. Jo. To je prostě, protože spousta lidí pak mají deprese z toho, že nikdy nic a jsou bezcenní, si myslí. A myslím, že to překonávání, ten drive v sobě, který máš, jako je to nejlepší, jako co můžeš zažít. Mm-hmm. Já jsem tady jel právě za to, co měli s Čenkem hudbý meeting, tak jsem od něho potom jel na nádraží a vzal jsem si Uber a byl tam chlapík, mohl mít tak 45 let. A říkám, tak jsem se s ním bavil, kolik si vydělá takový řidič Uberu nebo to, říkal něco kolem, já nevím, bylo to něco kolem 20 tisíc, říkám, jak s tím můžete tady v Praze vyžít, on říkal, mám ještě, ten se začali bavit, on říkal, víte co, já jsem měl firmu, to byla prostě 10-milionová firma, ale mě potom onemocnilo dítě a tím, jak mě onemocnilo dítě, vážně bylo rok v nemocnici, žena to nedávala, začala brát drogy a já jsem vlastně rok nebyl, musel jsem řešit to dítě, musel jsem řešit tu ženu, kamarád mě obral o tu firmu. A teď prostě, že žili prostě v azyláku, potom chvilku byli bezdomovci, jo, jako dítě někde měli, teď si vzali zpátky to dítě, mají nějaké 1+1 a říkal, a teď od příštího měsíce začínám zase něco, prostě začínám budovat, strašně se na to těším, prostě říkal, je to takový zážitek, když člověk z toho, jak vystoupal, najednou prostě spadne a může se odrazit a najednou se může radovat z takových jako malých věcí, že třeba máš o 500 víc měsíčně, jo, jakože říkal, jo, těším se na to, jsem z toho nabitý, žena přestala brát drogy, dítě konečně máme zdravé, říkal, to jsou důležité věci, prostě takové nějaké peníze, které jsem měl, nemám, budu mít, nepodstatné. Takže to úplně jsou fakt příběhy, jsou které... krásná slova krásná, na závěr. Krásná. Kluci, já vám moc děkuju, zvládli jste to normálně. Silnější není teda. Hele, já tady mám pro vás takovou dobrotu, to je strašně dobrá omáčka od Zachyho. Jo? Je tam trošku chybí med na první. No právě, že my tam, a člověče víš, že tam je, ale vlastně... Myslím, jo, děkujeme. Jo, máme tam med. Máte tam med. Já bych to možná děkujeme. Ještě, teda, když už to máme, no, právě, já vám nechám tu. My ti ale... dáme taky, určitě. Jo, vidíme, která je medovější. Kluci, my tam ale krom medu máme i whisky třeba. Ty wow. Zachy to jako dělá. Já za chvíli řídím, ale. Tak víš co, tak já ti jednu nechám na doma našem mesinu. Počkej, ne, já jsem tady, ne, to si nechte každý vlastní. Děkujem. Myslím, jak to jenom na to trošku promíchám. Mr. Kubelík Saus. Super, jo, děkujem. Třeba když to smícháme, tak... To bych nedělal. Nebudem si to kazit, no. Ale... Pravda. Tak, ale já to nemám nebo... Zachy to neudělal extra spice, on to udělal extra dobrý, jo, takže... Nezaložíme nějakou asociaci pálivých omáček? To by se mohli. Ale to se domluvte tady s naším kouzelníkem. my taky ne, ale... ale přišlo mi to dobrý ten název. Můžeme nějaký vánoční balíček potom. Na zdraví. Na zdraví. Jako za mě pohodlí druhá nejlepší omáčka. Mm. Hodně se to tomu blíží, jako v kvalitě. Kluci, ještě když to... Máš pravdu, ještě když to chvilku budete dělat, doladíte to, tak se přiblížíte tady k tomu. Máš pravdu. Ne, ale jako... Ne. Hele, jak řekl Zachy, konkurence je důležitá, konkurence je zdravá. Zachy, takže výborné. Já říkám, že prostě i lidi, kdo mají prostě jsme konkurenti, jakoby, tak se můžeme pokecat jasně, do toho. Jasně, ne? Je super. Tak ne, na maso vyskápal, jako to sedí. My fandíme taky jako každému, kdo něco takového vyrábí, takže to je super. Tak jo, takže kdybyste pak chtěli se něco... Naučit. Dám telefon na Zachyho. Moc děkuju a ještě teda si chvilku pokecáme na Patreon. Jo, super, taky děkujeme za pozvání a jsem až příjemně překvapen, jak to bylo dobré a pálivé, jakože super. Přijdeme zás, jestli nás pozvete, asi ne už, ale... Uvidíme. My se pozvem sami. Pár vyvolených jenom. Je to takové, teď už můžeme úplně... Takové lepší mi to přijde. Jo, jako, úplně no, prostě... Je ten, trošku ten vzduch úplně... Tlak. No hele, já bych teda teďka začal těma Virao Brothers. Jaké to je dostat teaserem? Neznáš nějakou dobrou židovskou synekdochu?
teď skončili, tak to bylo asi spíš z mojí strany, mě to už přestalo jako bavit. Jak to máte teďka s Erikem? Vídáte se nebo to, protože oni se často ptají, že on ti jako nepodpořil jako tvůj projekt. Prostě když makrojede v hospodě, někdo bude. Lidně i ty můžeš makrovat. Mám 100% kubelíka. Teď si pak říkám. To se nikdy neříká, kudy máš Bitcoinu, tak já jsem koupil jeden. Tato mi... Že ty jsi to tak prodal, že bych úplně šel, prostě vzal prachy. Že se ti snaží koupit právě, tak... Už jsem byl na odchodu. Ale důležité upozornění pro všechny fanoušky Čenka z Týhla, může to taky nevím. Dojíždí paprička, co? Jo, trošičku. A ještě k těm prankům, byly všechny real? Já bych si například koupil 10% Kubelíkovi. No naš ty oběšeného, když jste sebe ukájel, tak on si tam, to je náš nacistický zvukař. Hlavně už nedávají otázku Clubhouse, nebo neodejdeme. Ne, to je ne. Bo ta paprička ho fakt, jako já jsem ještě neslyšel tak dlouho, ta paprička ho jako opravdu nabila. Každý ho bude nakupovat za cenu, za kterou si zaslouží, že pochopit ho. Třeba na Karlose si tam budeš moci, no, můžeš si moc koupit jeho život? Ty prcku. Takže ale, no. Já tě jenom natočím, ty. Když jsem přišel domů, on tam ležel s Lenkou upečovitovou posteli. Kubelík, sos, nejlepší omáčka na trhu. Druhá nejlepší omáčka. Druhá nejlepší omáčka na trhu.